Přes hod? Okamžitě přes hod. Ahoj. Dobrý den. Ty jsi Anaška, viď? Ano. Já jsem Petr. Petr Honc. Budu tě letos učit. Takže přes Smetanu jste došli až k Dvořákovi. Ano. Hraješ taky v orchestru? Ano. Vidíš, skoro všechno mi na tebe řekli. A začínala jsi s klavírem? Ano. No vidíš, a já taky. Teď hraju na varhany. Ukaž mi ruce. Neboj se. Podle rukou se hodně pozná, víš? Ruce máš výborný. Přesně na čelo. A studený. Tak Aneško, ať nám to spolu jde. Dobře nasazuješ. A teď ti něco zahraju. Je, ahoj, proč jsi nezvonila? To zase zvonek nefunguje. Ještě, že jsem tě slyšela, jak běžíš po schodech. Taky výtahům nevěříš, viď? Bojím se v ní. No jo, no tak ukaž. No, tak. Minerálek mám dost. No, počkat, já si to musím hezky všecko vyndat. Kafe mám taky. Jo, představ si, popeláři mi zase nepřijeli. Tak, a horšice mi ubejvá. No, hned bych si dala páreček z horšicí a křenem. To je ta nepravidelná perla, viď? Papi, jak jsi říkala, že si to řekne portugalsky? Baroko. Baroko. Papi, můžu si ji vzít? Ale to víš, že jo, holčičko. Jen si ji vem. Prádlo mám čistý. Na prádlo teda nikdy nezapomene. Ale zas tu byla. No, zas mi to všechno zpřeházela. Uchví. Kam se mě poděla ta skříň, ta velká? Nevidíš jí? Už zase. Proč mi to dělá? Řekni mi, proč mi to dělá? A sílu. Tak. Nejdřív se najez. V rybičkách je síla. No tak. Tak.
Výborně. A teď to zkus. Ještě trošku, holčičko. No tak vidíš. Výborně. Papi, učitel říkal, že je tam všechno. Nevíš, co v tom jako všechno je? No, to záleží. Víš, když to teď hrála, vzpomněla jsem si, jak tvůj tatínek, ale to byl docela malý, jak tvůj tatínek se učil plavat. Měl ohromnou radost, že se to naučil. Co ti je? No tak, co se ti stalo? Nic. Aneško, tobě lítají vlasy. Aneško, lítají ti vlasy. Víš přeci, co to znamená? Jsi do někoho zamilovaná. Nejsem. Lžeš? Kdybys nebyla, tak by nelítali. Koho máš ráda? Řekni. Dej mi pokoj. Radši je necháme samotné, co říkáš. Večer jí zase odjede. Aneško, co ti je? Mami, v tom výtahu, jak to bylo? Co pořád máš s tím výtahem? No jela jsem výtahem, no a? A co jsi měla na sobě? Zelený šaty. Zelený šaty jako mech. Maminka byla krásná a měla zelený šaty. Jela do 6. patra a já se modlil, aby se něco stalo. A najednou se výtah zastavil. Trvalo nejmíň hodinu, než ho spravili. Veď, maminko. Jeste. Vy vůbec nejíte. Václave, vemte si. Děkuju, já jim. Čemu se směješ? Jak to, že nevíš? Tady nikdo nic neví. Byla jsem u babičky, má to tam hrozný. U nás by jí bylo daleko líp. Já pořád lítám k ní sem. Dělám se vám s jídlem, aby se v tom jenom šťouráte. Jedně Václav, ten za nic nemůže. Vy se mě asi bojíte. No jen to řekněte, Václave. Ale mami. Nech mě. Václave, musím ti něco říct. Mami, prosím tě. Počkej. Ty se mě nesmíš bát. Já jsem sice tvoje tchýně, ale ty se mě nesmíš bát. Já jsem se svý tchýně bála a to bylo moc špatný. A na ty dušičky, abych zase jela sama. Ty máš jako obvykle zase službu, že jo? Paroko, nepravidelná perla. Já si to v práci vždycky musím zařídit. Paroko, nepravidelná perla. Paroko, nepravidelná perla. Paroko.
Dost, ne, takhle ne. Na co myslíš, když hraješ? Jenom taháš smyčet sem a tam. Pamatuj si, že se musíš soustředit. Řekni mi, na co jsi myslela. No tak. Aneško. Já vím, všechno nejde hned. Nebuď smutná. Aneško. Podívej, to by lítají vlasy. To máš. Víš, chtěl bych, abys hned od začátku, když hraješ, taky něco cítila. Viděla za očima. Třeba jako když se můj tatínek učil plavat. No, třeba, a nebo když má někdo někoho moc rád, když se o něj bojí. Že se třeba utopí. No, třeba. A to se musí taky zahrát, aby každý, kdo tě bude poslouchat, uslyšel tu úzkost, tu lásku, víš? Tati, má všechno, jak má mít. Neboj se, je v pořádku. Tak dost, ticho. Připravte se, soustředit. 3, 4. První. Pozor na to, picikáto. Šetři smyčcem. Hezky, tak. Připraví se druhý housle. Šup, to je ono. Tak. Aneško, ať je tam všechno. Všechno, co jsme si říkali. Tam koukáš, Marku, koukejte na mě hezky. To je ono, pozor na ty osmínky tam vzadu. Tam koukáš, Marku, dost. Musíte dávat pozor. Je to jako když vychází sluníčko a to mi musíte zahrát. Není to nic těžkýho. Tak si to dáme ještě jednou od začátku, ano? Co je, Evo? Nic, já už musím. Naschledanou. No, dobře, no. Já už to asi vím. Budeme pokračovat bez Evy dál. Pozor na to, Gis, nehrajte mi tam to G. Připravit, soustředit. 3, 4. První, druhá, třetí, čtvrtá. První, druhá, třetí. Čtvrtá, první, druhá, třetí, můžeš. Udělám ti to, co jsi měla na té slavnosti, jak tam přišel dědeček, uviděl tě a za hodinu na to tě požádal o ruku.
Za hodinu ne. Za dvě. A nebo to, já jsem měla ve vlasech paví peří. Na sobě si měla ty krásné bílé dlouhé šaty a jak sám portugalský král ti pošeptal. Jenom tobě pošeptal ve smaragdovém sálu. Belladonna. Belladonna. Jste perlou dnešního večera. Belladonna. Jste perlou dnešního večera. Belladonna. Belladonna. Jste perlou dnešního večera. Kdo jí tu skříň šoupnul zpátky? Aniško, pojď mě pomoct. Tak, takhle to má přece lepší. No určitě takhle je to lepší. No, já nevím. No řekni taky něco, babi, ne? Do něho. Jsi do něho zamilovaná. Vím to. Nemusíš nic říkat, jenom kývni. Jsi do něho zamilovaná. Jsi zamilovaná. Já to poznám. Má štěstí. Náhodou je prý. No co se holky smějete? Na tom nic není. Stačí mít zakloněnou hlavu a zblázní se. Obejmete ho kolem krku nebo ramen. Zakloníte hlavu. No tak, zakloň tu hlavu. Máte pořád zavřený oči. Zkuste všechny zavřít oči. Tak je to správně. Máte pořád zavřený. A co dá? Pokračování příště. Nebo, ty seš ale pitomá. Já jdu domů. To je skvělé. Hele, máš vejkačku. Jenom Brooklyn. To nemám nic. Prosím. Haló? Musíš hodit korunu. Tak haló? Haló? Kdo volá? Pojď, nemá to cenu. Už řekněte něco, Petře. Takhle se vám přece musím líbit. Nevím, jak Petrovi, ale mně se nelíbíš. Ale on tak, Aneško, já to tak nemyslela. Co je s tebou? Stalo se něco? Tak mi to řekni. Kde je ten Petr?
Ty ho máš ráda, viď? Vy si říkáte. Tak mi to řekni. Ale přísaj, že to nikomu neřekneš. Přísahám. Je to můj učitel na violončelo. Ale no tak nebreč. No. Ale přísahala si, nikomu to neřekneš. Co to tu vyvádíš? Jak to, že se zase nepřezula? Kampak. Hodina už přece začala. No utíkej. Ahoj, Aneško. Dobrý den. No co je? Pojď dál. Byla to jenom řase. Děkuju. Nemaj zač. Ahoj, Aneško. Ty neumíš mluvit? Ne. Ukaž, já ti s tím pomůžu. Počkej. Nejde to. Přece jenom. Co je, Marku? Máte ve sborovně telefon. Jo. Pak, co se stalo? Tak pěkně ti to šlo. Co je zase? Já za to nemůžu, zase telefon. Prvé si ale nikdo neozval. To sem pořád lezeš. Už jsem na ten překlad nesáhla dobrých 10 let. A teď třeba to ještě dokončím. Aneško, poslouchej. Rozloupl jsem tu škebli nožem. Slza z mořské pěny se zaleskla. Daroval jsem ji jedné paní a proplakal 100 půlnocí. No, děvečko, co tomu říkáš? Ale, Aneško, copak? Ale, děvečko. Aneško, pojď, copak? Pojď, děvenko, pojď. Někdo jí musel pomáhat, určitě. Někdo jí musel pomáhat. Takhle to máš lepší, pořád si co vymýšlíš, aspoň si nemusíš vyhejbat. Ale já vím sama nejlíp, co je lepší. To si jen myslíš. Jak to se mnou mluvíš?
Teď, když jsi takhle poblázená, tak si nemyslí... Co jsi to říkala? Ale nic, nic. Aneško, já to přece chápu. Byla to krásná doba. A nemyslí si, ještě si dovedu vzpomenout, když jsem byla malá jako ty, tak jsem se bláznivě zamilovala. Byla tu Zuzana, že jo? Ale co by tady dělala a proč? Byla tu, vím, že tu byla. Aspoň mi nelží! Víš co, Aneško? Běž domů. Běž domů! A nekřič tady. Nikdo tady na mě nebude křičet. Ahoj, Janeško. Ukáž, já ti to vezmu. Nech tě, pust. Dneska jste mi udělali radost. Bylo to dobrý. Takže příště můžeme začít novou část. Rozepsal jsem vám noty, může se pro ně někdo u mě zastavit? Ty, Aneško? Ne, já ne. Tak kdo? Já prošvihla. Já pro ně dojdu. Dobře, Marku. V 6 večer u mě. Každý mu dáš jedny. Ano. Dobře. A nestratit. Kdo je ztratí, bude je muset za trest 3x přepisovat u mě doma. Tak si to pamatujte. A teď běžte domů. A cvičit. Čím víc, tím líp. Jo. On pak řekne, nevím, třeba řekne, jsi jako kočka, i oči máš takový. No, a pak řekneš třeba ty, Aneško, že ses neoholil, nebo ti tak rychle rostou fousy. Teda vážené dámy, tady ještě vůbec nic neroste. S našima klukama nic není, to jsou ještě děti. Ale znám jednoho a ten není k zahození. Jo, a je od nás ze školy. No, jak se to vezme? Je a není. To máš vůbec, hlavně aby byl bohatý. No jasně. Ty jsi hrozná, ty myslíš jenom na peníze. A proč ne? No jo, hodíš peníze v dnešní době. Co říkal? Nic. Dál ti noty a vůbec nic neřek. Něco ti přece řek. Něco ti musel říct. Nebyl doma a ty noty mi dala nějaká ženská. To byla asi jo maminka. Maminka nebo babička, že jo? To bych neřek. Byla mladá a hezká. A proč jsi sem vlastně přišla? Šla jsem jen tak kolem. A je
Nevím, byla tam tma. Vždyť se říkal, že byla mladá a hezká. Nemohl si vidět, když tam byla tma. Hele, dej sem ty noty a já jdu. Nech toho. Tři cipraně, jsem večer doma. To určitě. Ty seš ale praštěná, co? Co je novýho, ty moje malá holčičko? Přece si přísahala, že nikomu nic neřekneš. Já už ti, Zuzano, nikdy nebudu věřit. Aneško. Slyšíš, já už ti nikdy nebudu věřit. Aneško, ty jsi mi přísahala a ty jsi mě zradila. Ty jsi zradila. Co to děláš? Zbláznila ses. Už to začalo. Tak dělejte něco. Halo, potřebuji okamžitě sanitku do porodnice. Do Podolí, ano, do Podolí. Zuzana Holanová, Komornická 26, Praha 6. Ano, 9. měsíc. Marku, dal si všem noty? Jo. Někdo něčemu nerozumí? Ne? Tak se připravíme, soustředíme. A. Hezky táhneme smyčec. Moment. Aneško, ty nemáš noty? Ne. Ty jsi je nedal, Marku? Ale dal. Ty jsi je ztratila? Takže je za trest opíšeš, jak jsem řekl mě doma. Zanedlouho máme koncert a takhle se zdržujeme. Že se nestydíš. Tak znova. Připravit. Je strašně velká a tlustá. Má světlý vlásky a vypadá jako malý sluníčko. Jmenuje se jako jedna strašná. Jako jedna moje strašná sestřička. Ahoj, babi. Ahoj. Tak kde pak máme to dítě? Prosím tě, jak jsi se sem dostala? Jak? No přece taxíkem. A do schodů? I ze schodů výtahem. Babi, ahoj. No ne, já jsem na kytičku zapomněla, ale za to jsem ti něco přinesla na zub. Vždyť kojí sardinky. To může, naopak. Je v níž síla. Tak jen klidně sněz. Já je jedl taky a pořád. Tak už i ty. Ty, můj chlapečku. Jsi dědečkem. Dobrý den. Tak já jdu kvůli těm notám. To jsem rád. Pojď dál. Nepřezouvej se. Mám tu nepořádek. To víš, nemám nikoho, kdo by mi tu uklidil. Bál jsem se, že nepřijdeš, ty můj miláčku. Už jsem se tě nemohl dočkat, ty můj cukroušku. Seš pitoma, čemu se směješ? Tobě. Potom to tam zvoráš. To se taky na to rovnou můžem vykašlat. Žu to s tebou, abys před ním nestála jako tvrdý i. Tak znovu a soustřed se. Bál jsem se, že nepřijdeš. Kustky radosti se vtiskly do paměti jako stopy ve vlhké zemi. To víš, nemám nikoho, kdo by mi to uklidil. Máte to tu pěkné, takové prostorné. A máte balkon.
To musí být praktické. Už jsem se tě nemohl dočkat. Posaď se. Mohu ti nabídnout kávu nebo čaj? Šálek silného ruského čaje bych si opravdu dala ráda. Čekejte, holky, něco tady mám. Jmenuje se Posel lásky. Stačí docela maličko. Víš, takhle za ouško a takhle trošku na čelíčko. Výborně. A tobě taky samozřejmě na ale ouško. Já to nepotřebuju. Ale to vůbec nevadí. A kde byste bydleli? U něj nebo u vás? Nevím. Hlavně, aby tam byl balkon. Balkon je fajn. Hlavně, když jsou děti. Děti? Nejdřív tak ve 20. Dřív ne, to bych nic neužila. No kdo? Já mám strach. Kdybys dlouho nešla, tak tam zavolám. Neboj. Tak dobře. Tak jo. Paroko, nepravidelná perla. Paroko, nepravidelná perla. Paroko, nepravidelná perla. Ahoj, Aneško. Dobrý den. Tak já jdu kvůli těm notám. Tak pojď dál. A nezouvej se. Já tu stejně nemám uklizeno. Nesvítí to tady, tak dávej pozor. Máte to tu hezké náhodou. Myslíš? No. Takové prostorné. A máte balkón. Balkón? No, máme. Proč se ptáš? To musí být praktické. Tu máš, a piš. Vem si bonbon. Děkuju. Prosím. Halo? Kdo volá? Tady je Gis, ne G. Já vím. Prosím tě, Aneško, čím to voníš? To babička. Prosím. Halo? Tak halo! Koho tohle může bavit? Paroko, nepravidelná perla. Paroko, nepravidelná perla. Paroko, nepravidelná perla. Paroko, nepravidelná perla. Co je? Promiň, ale já se musím zavolat. Prosím.
Terezo, konečně. Počkej, pomalu, pomalu, já ti vůbec nerozumím. Cože? Aha. Ano. Tobě taky? Mně víc. Teresko, přijedeš už? Měl jsem o tebe strach. A to jsi měla. Na tebe bych se přece nikdy nemohl zlobit. Už tě nikdy nikam samotnou nepustím. Dobře. Ne, už nikam nemusím. Dobře, ať opatrně, ano? Paterko. Čau. Tak co, Aneško? Nemáš žízeň? Tak já uvařím aspoň čaj. Víš, že ti lítají vlasy? Lítají ti, víš to? Aneško! Já jsem Mila. Já jsem Magda. Ty bydlíš tady někde? Aneško! Počkej! Co se stalo? Magdo! Pět u budky! Nezapomeň! Ale no tak. Divečko moje, holčičko, nepleč, pojď, ukaž se. No vidíš ty slzíčky, já ti je pěkně osuším, no a půjdeme se spolu napít. Ano? Tak, počkej. Když se brečí, musí se pít minerálka, je v ní hodně soli, tak pojď. A teď mě s něčím pomůžeš, ano? Aha, skříň. Ne, skříň až potom. Nepravidelná perla. Se divoce rozhoupala. Snad by už praskla. Když tu. Ji někdo. Sevřel do dlaně. Zapomněla jsi u nás. Já vím. Počkej. Už mi zase utíkáš? Co myslíš, Aneško? Vyjde nám to dneska? Já myslím, že nám to vyjde. Prej jim tam koukali lidi. A taky jim tam házeli všelijaký papíry. No? Dovolíš, Aneško?
Milý ptáku petáku, snad si ještě vzpomeneš na svého spolužáka Frantu Nelibu. Jsem teď hlavním agronomem VZD u nás v Kačíně. Jestli můžeš okamžitě přijet, jsi naše poslední naděje. Ty mrzáci zatraceni tu chystají další zločin. Jisté je, že rozvoj člověka se v poslední době děje především na úkor prostředí. Za materiální pokrok platíme obrovskou cenu. Naše společnost má naštěstí po ruce nástroje, které ji umožňují, na rozdíl od společnosti kapitalistické, jednat vědoucně. Marxistická globalistika předpokládá revoluční změnu od uvažování ekonomického k uvažování ideologickému, které nás samozřejmě co nevidět přivede až k perspektivám světlých zítřků. To je Kamila. Ahoj. Tak já tam přece jenom pojedu, řekni to šéfovi. Jak se mám? Ano, ano, jsem tady. Ne, nic mi nechybí. Ale kdybych měl v téhle chvíli u sebe pistoli, tak už se nemám. Tak ahoj. Pověz mi, jak dál. Pověz mi, jak dál. Máte prdla i z důkazy. A opravdě vám řeknu svý. Třeba v medicíně. Zkoušíme to i ono. Jednou profesoři doporučují studený. Za 10 let přijdou na to, že je lepší horký. No a co, na to mi na onobě? Kus pravdy. Je, Irenko, vy jste zlato. Horký buchty s barohem. Nechte si chutat, Turhovo. Pane doktore. Jo. Děkuju. Celou pravdu stejně nikdo nezná. Akorát ten starý rábí, který pravil. Je to tak? I ona. Děti, u vás je mě dobře. Ten člověk si nedá pokoj a nedá. Jenže tentokrát se koleduje o velký malé rovíte. Šup. No. Kdy na to jdete? Za 14 dní. Ničeho se nebojte. To je stejná operace, jako si nechat vytrhnout zub. Vy máte zdravý kořínek a srdce jako zvon. O mě nejde, pane doktore. Ale co si tady ty moji mužský bezemě týden počnou? Ale prosím vás. Nikam tě nepustěj. Já věřím na bylinky, doktore. Uvidíte, za týden ty čaje zaberou. Takhle si tu žiješ? Hotový ráj? Nepovídej. Vy marxisti si představujete ráj docela jinak, nemám pravdu? Hežvaň. Už ho tady máme. To je pan redaktor Peták, to je moje žena, učí tady biologii. Dobrý den. Doktore, to je ten, co lže se to otevře v televizi hubu. Já vím, kvůli němu jste přece odhlásili televizi. Jenže nemůžete říkat, že lže. Pan redaktor jenom mlčí o pravdě. A má recht. Pravda je to poslední, co chtějí lidi slyšet. To je fakt. Platí mě za to, abych mluvil a nic neřekl. To je náhodou velký umění. Ale třeba konečně řeknu pravdu. Neřekneš. To vy už v životě nebudete umět. Leda bys chvilku mlčel a nechal mluvit nás. Jste naše poslední šance. Ty si myslíš, že mu máme rád poslední šanci? No, upřímně řečeno, já bych ho nejradši vyhodil. No, pojď se přijel v autěku, jaký jsem v životě neviděl. A jak se tak na ně koukám, tak vypadá na člověka, který je pro dobro na dobro ztracený. Přines mu náš chleba, Jirenko, dej mu kus uzenýho. A jestli pochválí chleba a se zobe i drobečky, tak ho možná vezmu na milost. Ptáka, petáka. Pane redaktore, dejte mu to ruce pryč. Bude to lepší pro vás i pro něho. Jirenko, děkuju za buchty. A pijte ty čajíčky. To vám sice nepomůže,
ale taky neublíží. Tak o co jde? Děkuji, já se k tomu chovala naprosto neutrálně. Šéf zřejmě začíná chytat novej vítr. Proč si to nedoporučila? Dám krk na to, že tenhle projekt nikdy nespatří světlo světa. Podívej, Petříčku, já ti vidím až do žaludku. Všichni chcete být odvážný, mladý muži na létající jarazdák a přitom jste starý, hloupý, pupkatý a nepoučitelný. Jestli věříš na vlastnost v Česku, tak si padlej na moze. Já ničemu nevěřím. Na nic nemyslím. Nemám žádný názor. Jsem jenom rezonanční deska pro názory těch druhých. Starší, mně se nemůže nic stát. Tobě možná ne, ale mně ano. Ty budeš hrdina, padáka dostanu já. Jako v 70. Tenkrát jsem tě z toho vysekala, ale dnes už bych na to neměla sílu. Pomalu už nezvládám ani Péťu. Proboha, Petře, nedělej to. Nech ty pokusný střely mladým. Dovolej jednu kritiku, druhou, třetí. A jak začne hrozit lavina toho čtvrtýho, bez milosti odrovnaj, protože by je zavalila. To oni se sakra dobře vědí. Je nejvyšší čas začít říkat lidem pravdu. A na to už je pozdě. Na to nikdy není pozdě. Je, protože tobě už nikdo neuvěří. A když tě sejmou, ani pes po tobě neštěkne. Uvidíme. Víš, co je nejhorší, Petře? Že nám už nic jiného nezbývá, než s nima držet basu. Nás by přece ta lavina smetla taky, co pak to nechápeš. Jsme s nima 20 let na jedné lodi. Já ne. Promluv si o tom s Péťou. Tak ty mě v tom necháš samotnou? Nebylo by to poprvé, viď? Prosím tě, aspoň zajdi za Péťou. Naše společnost má naštěstí po ruce nástroje, které ji umožňují na rozdíl od společnosti kapitalistické jednat vědoucně. Marxistická globalistika předpokládá... Ahoj, táto. Ahoj. To není rozumný, Péťo. Proč? Chápu, je to tvůj idol. Ale to už by si tady klidně mohl instalovat ikonostav, svíčičky a denně se k němu modlit. Poslyš, to se mně nelíbí. A proč? Tvoje máma je zaměstnaná v televizi, kdykoliv tu můžou udělat domovní prohlídku. Mámě? Kdo ví, jestli není u nich? Co to meleš? O tom si chtěl se mnou mluvit? Chtěl jsem se tě zeptat, proč s ní teda nežiješ? Teda proč nežiješ s náma? Ne, že bych chtěl, abys s náma žil. To nemá s politikou nic společného. Kdo mluví o politice? Ty. Ne. Tak o čem mluvíš? O mravnosti, táto. Aha. V tom smyslu jsem to u tebe jako publicista definitivně prošvih. Definitivně jsem se zprofanoval. Už nemám šanci. Už se nemám o nic pokoušet. Proč? Já ti řeknu proč. Protože by to bylo směšný, táto. Stydíš se za nás. Za mě nemusím. Počkejte! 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 Tak, tak je to lepší. Tak můžem.
Tak vy tvrdíte, že tyto rozsáhlé odvodňovací práce jsou omyl a přinesou jen škodu? No nejde jen o milionové škody, tady jde o to, že se v celém kraji naruší přirozený vodní systém, a to nenapravitelně. Ty meliorační ryhy stáhnou spodní vodu z katastru nejmenší obcí a ve studnách nezbude ani kapka, na to dám krk. A tahle moxina vyprahne do cíle tak, že tady poroste jenom bodlák a metlice. Odborníci jsou ovšem jiného názoru a vy nejste s to své tvrzení fundovaně prokázat. Dovolte mi poněkud impertinentní otázku. Jste vedoucím agronomem velkého zemědělského podniku, šéfujete dokonce několika zemědělským inženýrům. Jaké máte vzdělání? No, zemědělsko-technickou školu. Za nás jí říkalo hnojárna. No vidíte, autor projektu je kandidát věd. Jak chcete dokázat jeho omyl? Ale tady nejde o omyl, tady jde o podvod. Jezere potřebuje prémie za rekultivace. Zemědělský stavy potřebují vykryt plán tržeb a projektant je Poskok, který tancuje podle toho, jak páni pískají, a nejspíš sfalšovali i geologický průzkum. Může být ovšem chápáno jako křivé nařčení. No, jsem si všechno zjistil. Odborníci však vaše obvinění odmítají. No, to mě nepřekvapuje. Protože jinak by museli jít před soud za všechno, co na přírodě napáchali a čemu se všechny ty léta nedokázali postavit. Je třeba začít trestat viníky. Stop. Jedem. To byl náš předseda. 10 let s tím škůdcem bojuju, ale tyhle meliorace mu zlomí vás. Podívej, já můžu akorát postavit tvůj názor proti oficiálnímu a vtáhnout do vašeho sporu veřejnost. Ale musím tě upozornit. Už teď klesla voda ve studnách. Přesto jdete s holejma rukama proti rozjetýmu tanku a chcete vyhrát. Vyhrát musí pravda. Paní Nelibová, je tady? Tak se rozlučte s pánem a pojďte. Ničeho se nebojte. Ctihodná sestra Matějková dá na modlení a všechno bude v pořádku. Sestra Matějková! Tak co je? Další, prosím. Na váš názor, sestro, budu zvědav leda, až půjde o neposkvrněné početí, že? Na to vy jste expert. Ale ujišťuji vás, že tohle není náš případ. Víte, maminko. Tak to laskavě nechte mě. Pane primáři, prosím vás, kdy půjde na operaci Irena Nelibová? Jedná se o nějaký myom. Irena Nelibová je kdo? To je moje žena. No, známý? Ne, to asi ne. Tak opravdu nevím, na co se mě ptát. No, kdy budete operovat, pane primáři? No já, to asi těžko. A kdo vám nakoukal, že ji budeme operovat? Vůbec se mnou nebavili. Kdy půjdu na operaci, ani s vámi. Ani na tebe, ne? Budu na tebe myslet. Ale kdy? Musíš se zeptat, kdy budu na operaci. Zdravuj kluky. Pane primáři, prosím vás. Vemte laskavě na vědomí, že já nejsem o to, abych podával informace. Nechte mi laskavě pracovat a nezdržujte ostatní, ano? Ale já chci vědět, kdy bude na operaci moje žena. Proč to chcete, chlapě, zatracená, tak mermo moci vědět. Abych mohl na ní v té chvíli myslet. Aha. Víte co, pane? Myšlení laskavě přenechte nám, odborníkům, ano? Starosti přenechte nám, odborníkům. Kriste, pane, tohle slyším celý život. Vlastní mozeček si usmažte k večeři s vajíčkama. To je poručík Novák, soudruho-redaktorem. Já jsem major Burda. Pustíte nás dál? Výtečnej chleba. Udíč teda do meda. Koukám, že jste si posloužili sami. Hrud fandom.
Čekal jsem křesťanský pozdravení, host do domu, Bůh do domu. Jak to, že nezamykáš stavení? Tady se nikdy nezamykalo. Soudruh agronom chce říct, že tady se pořád žije jako za tatíčka Masaryka. Hmm? Povoláním agronom, srdcem pořád kulak. O co kráčí? Že jsi na mě pozval televizi. Necháš se filmovat jako Žašek ze všech stran. Dokonce na pozemku mýho závodu. Ačkoliv víš, že jsem to výslovně zakázal. A proč asi? To by mě zajímalo. Když promluvili z hydroprojektu, z meliorační zprávy, z dodavatelského podniku. No proč jsi se nevyjádřili ty? No asi proto, že nemáme herecký talent jako ty. No asi proto, že nemáš čistý svědomí. Tak ty se nechceš domluvit po dobrým. Ty jsi nám prostě vyhlásil válku. Okresní zemědělská zpráva vyhodnotila hloubkovou prověrku úrovně agrotechnického řízení JZD Mír. Došla k závěru, že soudruh, hlavní agronom František Nelíba... Zadrž, inženýr. Popravdě řečeno, Fando, ta zpráva je nesmírně nudná. Není nic nudnějšího než pravdivý fakta. Například, že si odmítl stříkat listraný brambory na Konzum. Přestože tady byl. Decis, rikolit. Fosidrin. Já odmítám trávit lidi jedem. No tohle nebezpečí je pouze vaše fixní idea, milý soudruhu. Máte tu přece státní normu. Nebuďte směšný. Máme tu lida státní bordel. No, šíříte mezi lidi společensky nebezpečný bludy a na to máme paragrafy. Přestaň s paragrafama, inženýre. Fanda půjde za těma lidma i za tím redaktorem, viď? A řekne, že se zmýlil, tedy jestli chce zůstat na svým postu. Ale my ho k ničemu nenutíme. V televizi to nepůjde tak jako tak. A my pro něj máme připraveno volné místo. Na farmě rybníky. Tam nemůže udělat tolik škody. V televizi to 100% bude. Nechme poměru v televizi. Upřímně řečeno, tam máme svých lidí dost, to jistě chápete, soudruhu redaktore. Jistě vám nemusím vysvětlovat, co je to státní zájem. No, vidíte. Nám jde spíš o váš zájem. Nebudeme chodit zbytečně dlouho kolem horké kaše. Ano. Promiňte, to bude pro nás. Novák, slyším? Berem na vědomí, končím. Jde nám o vašeho syna. Výborný student. Matka dlouholetá členka strany. A on nám najednou začíná zlobit. Víte o tom vůbec? Jak zlobit? Kdy jste s ním mluvil naposled? Já už ani nevím, podívám se. Ve středu 7. Jistě znáte jeho názory. No, tak... Víte, s kým se stýká? To vážně nevím. No, to je chyba. Nepovídejte. To je chyba. Urychleně zastavit všechny tyhle práce. Po případě nařídit nový geologický průzkum. Totiž, jestliže věda a technika naruší přírodu až za jistou mez, tak veškerý pokrok skončí tím, že vyhyne. Je třeba začít trstat viníky. Stop. Stop. To jste řekl v pravý čas. Jenže já bych to řekl daleko dříve. Tedy na vašem místě. To si přehráváte všechny své pořady? Pěkný archiv. Tak to bude nejlepší. Jestli vám můžu soukromně poradit, tak ten pořad stáhněte. Sám. Rozumíte? Vašemu šéfovi to už nějak vysvětlíte. A vaší bývalé ženě bych o naší návštěvě taky nic neříkal, teda na vašem místě. Samozřejmě. Není přece ve vašem zájmu, aby z toho v redakci vzniknul nějaký zbytečný rozruch, nemám pravdu? Tady mám tu předvolánku pro jeho syna. No, vidíte. Správně. Soudruh Peták nám ušetří práci a promluví si se synem sám. A dál se uvidí.
Františku. Franto. Františku. Nejsou doma. Kluky si odvezla jeho sestra. On jel do nemocnice. Projedeno. Vezí tam šaty, aby mohli ustrojit do rakve. Co to blábolíte, ženská? Zůstala jim pod nožem. Zabili. Zabili! No tak uklidni se! Já to dokážu! Co tě to napadlo? No tak Františku, slyšíš? Nikdy neuvěřím, že jde nesehalo při operaci srdce. Ne, tam měla srdce jako zlom. Tomu nikdy neuvěřím. Zkus myslet na kluky, máš. Zabili. Kdo provolal? Oni. Kdo oni? Ty mlč, ty jsi s nima na jedné lodi. Leta před mýma očima zabíjeli život, a co já? Co já? Co já proti tomu zmůžu? Jenko. Jenko, děvče moje. Bylinky by ti pomohly, ty by tě vylečili. Ty by tě vylečili. Jdeš si pro pochvalu? Za co? Že jsi vzdal ten svůj sen začít trhák o melioracích. Možná, že jsem domýšlivá, ale beru to tak, že máme slovo u tebe pořád ještě váhu. Tak, tak. No, mě mrzí, že nejsi schopen udělat nic pro Péťu. Nechci po tobě žádné oběti, ale já už si s ním opravdu nevím rady. Ano, já jsem pro něho nikdy nic neobětoval. Víš, co se tu říká? Že tě ta meliorační mafie podmázla. Proč mi to říkáš? Protože je to zvláštní. Ty, ať uděláš cokoliv, tak tě všichni, ale úplně všichni, podezírají z toho nejhoršího. Jenom já ne. Našel jsem odvahu říct to Nelíbovi. A on se tak spolehal, že zachráním ty jejich spodní vody. Bojím se tam jet. Doktor je u vás? Je u mámy. No, abys tomu rozuměl. Dřív byl u nás pečený, vařený. Teď se přede mnou nechává zapírat. Rád bych věděl, proč. Sice jste nám trochu zhubla, babi, ale nedejte na babský řeči. To nic neznamená. Hlavně, že vám chutná. Kde pak chutná? Já už málem nepozru sousto, pane doktore. Koukněte na ty moje hnáty, kost a kůže. Správně, to chce pořádně vyhládnout. Až pořádně vyhládnete, sníte i podešev. V každém případě se to lepší. Pane doktore, jak bude to trápení ještě dlouho trvat? No povězte mi, co je tohleto za život. A já, abych ji přebaloval jako mimino 10krát denně. Nebojte se, paninko. Do 3 dnů, do týdne je tomu trápení konec.
Tak si odpočinete. Václave, ničeho se nebojte. Vaše máma tam má, pane Kořínek. Každou jinou by tato nemoc porazila už před rokem. Vidíte, a ona se drží. Vy jste po ní. Díky, pane doktore. Takže můžu být klidnej. Naprosto. Nazdar, Františku. Co pro vás můžu udělat? Přinesl jsem vám úmrtný list. No jo, já vím. No co tomu říkáte? Jak slyšíte, nic. Vám se to nezdá divný? Ne. A co? No jak jí mohlo najednou z ničehož nic jeho srdce? Vy sám jste říkal, že má srdce jako zvon. A kde je psáno, že zvon nemůže puknout? No já potřebuju pomoc, doktore. Potřebuju je usvědčit. Potřebujete si dát dohromady, to potřebujete. A ne porád kde koho podezírat. Víte dobře, doktore, že nikdy nikoho zbytečně nepodezírám. Když jsem říkal, že meliorace stáhnou vodu ze studní, víš, že nemám důkazy. A už jsem jezdil denně 4 cisterny až ze skalky. Já vím, co říkám, doktore. Co je to? Na uklidnění. Já jsem klidnej, na rozdíl od vás, pane doktore. Co je s tebou? Mama říkala, že... Prosím tě, máma to přehání. Občas dostanu takovou, nevím, jak to říct, vnitřní klepetici. Ale to zná každej. Z pomyšlení, že... Z jakého pomyšlení? Ale... Jak je život nesnesitelně křehká věc. Přesně tak, nesnesitelně. A že člověk je vlastně schopen všeho. Čeho všeho? Uklidni se. Třeba zapřít vlastní názor, zdrhnout od všeho, zbláznit se, zničit celou zeměkouli, sám sebe. Máš pravdu. Ničit je snadný, ale něco kloudného udělat je nesmírně těžký. Jenže tady se nedá dělat vůbec nic, jsme národ posedutáto. Vlastně nemám právo ti cokoliv vyčítat, protože v poslední době jsem se začal bát i já. Čeho? Já nevím. Lidi. Všichni mlčí. Násilí. Odvezou člověka někam do lesa v noci a zmlátí ho a potom ujedou. A všichni mlčí. Nebudem se bát, co říkáš. Čekám, že proto taky něco uděláš, táto. A proč jste mi to přijela říct, Marie? Protože toho nebohého člověka znáte. Nikdy jste mě neurážil jako náš primář. Bůh mu odpustil jenom proto, že jsem bývala jeptiška. Ale co já s tím? Myslíte, že jsem to netušil? Jenže by mi nikdy nenapadlo v tom podezření utvrzovat. Víte, já bych nesnesla podíl na té lži. A ten chudák pan Liba by se snad měl dovědět pravdu. K čemu by to bylo, Marie? Řekněte, k čemu? Ten člověk je napůl boha, napůl panteista. Jemu je bohem příroda. A pokud jde o pravdu, co to je? Kost, o kterou se rve nenávistně smečka psů. Nenávistně, Marie. Pane doktore, máme plnou čekárnu. Řekl jsem, aby počkali. Tohle je důležitější. Nic mi neříkejte, ale no a běžte, běžte, běžte. Neliba bude vědět pravdu. A co se stane? Pravda v něm zase je nenávist. Použije ji jako kije proti viníku. No a ty ho zlikvidujou. Vznikne všeobecné pohoršení, vzájemná nenávist. To chcete? To ne. Ale třeba by se mnohé napravilo. A lež je přece hřích. Lež, která lidi utěší, je ta největší pravda, kterou znám. Vám přece nemusím říkat, že láska k člověku je víc než nějaká
světská pravda. My dva přece nejsme revolucionáři, Marie, aby jsme napravovali svět a udělali ho ještě lepším. Máte pravdu. Svět je v držení ďábla. Prosím vás, slibte mi, že tu pravdu v sobě navždy pochováte jako v nejtemnější malobě. Františku. Co ty tu děláš, ty podvodníku? 3 měsíce jsem chodil k sestře denně na televizi a pořád nic. Nebylo to možný, Franto, jsou silnější než my. Kdo? Ptáš se mě stejně jako před časem já tebe. Smrtonoši. Co chceš dělat? No, čekám tu na primáře, už 6 hodin. Co je? Řekli mi, že tu není, ale já vím, že tu je. Za to si nikdo nepamatuje, že tu umřela nějaká Irena Nelivová. A co ten zřízenec pro sektor je právě ukázal? Vidíš, Hargot, na toho jsem úplně zapomněl. Vy jste pan Neliba? Já byla s vaší paničkou na pokoji. No jo. Měla s náma chudinka. Jenom jeden den, ale všude jí bylo plno Irenky. A najednou nic. Ne, počkejte, ne, jak to jeden den? Já jsem ji ve středu přivez a v pátek ji operovali. Dopoledne mi volali, že to nepřežila. To se pletete, pane Nelíbá. Irenka přišla ve středu a brali ji hned druhý den. To máme ve čtvrtek. No. Zeptejte se paní Nechvátalovi. Moment, paní. A vy se jmenujete jak? Šimková Růžana. Rozená Bartunková. A paní Nechvátalová je kdo? Ta bydlí v Jablaní. Tu už propustili. Kam jdeš? Jdu do ty Jablany. Děkuji vám, paní Šinková. Ne tak hr, Františku. Musíme to uvážit. Já už to mám uvážený. Proč jsi vlastně přijel? Chci ti pomoct. Petře, nezlob se na mě, já už ti nevěřím ani slovo. O co ti jde? A o co jde tobě? Musím zjistit pravdu. A pak? Pak se budu soudit. A prohraješ, a jiraně tím. Prosím tě, proč to děláš? Pro boha živýho. Abych se mohl podívat do očí svým vlastním klukům, až se mě za 5 let zeptají táto, co jsi dělal proti těm kazi světu. Paní Nechvátalová? Paní Nechvátalová! Paní Nechvátalová! Paní Nechvátalová! Dobrý den. Já jsem manžel Ireny Nelibový, paní Nechvátalová. Aha. Mohla byste nás pustit dál? Děda je v hospodě. Holka lítá někde po vsi. A co byste chtěl, pane Neliba? Jde o takovou maličkost. Nevzpomínáte si náhodou, který den operovali Irenu Nelibovou? Jestli náhodou nespletli údaji v úmrtním listě? To vás poslala Šimková, víte? Bylo to v pátek. Ve čtvrtek. A hlejte, řekla vám Šimková o tom telefonu? Ano, řekla. Takže není. To jsem blázen. Na resuscitační není, na proceduře taky ne. Tak kde může být? No scháníte pořád tu Nelibovou. Dneska odpoledne ji operovali. Přece se nemohla jen tak ztratit. Však ona se najde. Ale koho scháněl na proceduře, to nevím. A nechte to radši bejt. Irence už stejně nikdo nepomůže a vy si jenom uškodíte. A nebo zeptejte se Kašparovi. Kde pak mě k soudu nedostanete? Já jsem na ten špitál odkázaná. Kdo by si to chtěl dneska rozházet s doktorama? Prosím vás, k jakému soudu? Jste advokát, ne? Vzal si advokáta, ne? To já vám nerozumím, vás k soudu?
Ale rozumíte, potřebujete svědky. My nejsme dnešní, pane. Kráva Nechvátalová mu vykecela, co jsem viděla na chodbě. To je vaše vina. Já už vám dopoledne hlásila, že nejede výtah. Že klec asi uvízla někde mezi patře. Druhý výtah je zvědět. Měl jsem jinou práci. Jsem ji neviděla, tak jsem přece nemohla nikoho poznat. Pojď. Tak vám děkujem, paní Kašparová. S tou Nechvátalovou si to ještě vyřídím. Nás do žádného maléru netahejte. Jo, a ten Beránek, ten, co Irenu operoval, tak to je náhodou bezvadný chlap, ten za nic nemůže, za to dám krk. Takže ji přece jenom operovali v pátek. Kde pak v pátek, už ve čtvrtek. Nic už jim neříkej. Já jsem Beránek, pojďte dál, pane Melina. To je kdo? Co? To je můj kamarád. Pan primář se omlouvá, ale neřekl by vám nic jiného než já. Připravil jsem vám operační protokol, prosím. Ale jinak nevím, co k tomu víc dodat. Paní Nelíbová zemřela během operace. Na náhlou insuficienci atria sinistrum, která způsobila prudkou koronární trombózu s infarktem myokardu. A kdy jste ji operovali, pane doktore? V pátek 23. Proč? Ale Nechvatalová i Šimková tvrdí, že to bylo už ve čtvrtek 22. Jaké datum je na úmrtním listě? Páteční. No tak. Hluboce s vámi soucítím, pane Nelíba, ale pokuste se s tím nějak vyrovnat. Bohužel na mě čekají další. Doktore, vy jste ale pěkný mizera, víte? Co si to dovolujete? Nic. Jenom jsem se vás zdvořile zeptal na okolnost, která je bohužel naprosto zřejmá. Pojedeme výtahem. Proč? Je tak. Třeba uvízneme v mezipatře. My už jsme se viděli, co? Jo. Tohle je Nelíba z Kačína. No. Co víte o případu Nelíbová? To tenkrát Karásek. Já s tím nemám nic společného, pane kapitáne. Já nejsem policajt, pane. Ale něco daleko nebezpečnějšího. Tak co? Kdy si popovídáme o tom Karáskovi? Tak už jste z televize. A kolik to hodí? Myslím pro mě. Dobrá, můžeme jet. Má v tom prsty ten kreten Karásek. Ten sanitář. Ve čtvrtek 22. vez jeho paničku. Od rána byl sežranej jako doga. Co je s tou ženskou? Ona je mrtvá? Tak ji odvezte pryč, já to tady musím vytřít. To počká. Někdo na mě čeká na vrátnici. Tak ji odvezte aspoň na chodbu. Neexistuje, na chodbě to táhne, ženská dostane zápal, bude to na mě. A co kdyby jí zapadl jazyk, ne? Vy tady ohlídáte. Co je mě do toho? Taky ten jazyk přišpendete třeba k hubě, ale já to tady musím vytřít. No, jedna a jedna jsou dvě.
Nelibová se ve výtahu zadusila zvratkana, když kleč zůstala viset v mezipatře. To jsem poznal, když jsem ji připravoval na stůl. A co podlahový spínač? Mám rád, ten už dávno nefunguje. Než říct, vyposlali mě ven. Holky z oddělení drží klapačku, protože z Gindy se nesmí dostat nic na vzduch. Na to je jejich primář pes. Karásek dostal na hodinu padáka. To je asi na vše. Stačí? To, že mluvíte vy? Z toho krev nepoteče. Primář odrodil paničky všech papalášů z okresu. Panstvo bude stát za ním. Kdybyš to přece jenom do tuhýho řeknu, že jsem měl v okno a že o ničem nevím. Františku, pochop, že pořád nemáme žádný důkaz. Soud si přece nevezme za svědka magnetofona. Žádného jiného svědka nemáme, to je ta hrůza. Lidi se bojí. Lidi se bojí. Musím se dostat k tomu primáři. K němu se nedostaneš, a i kdyby, co si o toho slibuješ. Přiznání. Z toho chlapa přiznání nevymlátíš ani klackem. Víš, co to je sfalšovat úmrtní list? Vrátím se do práce, ty bys měl udělat to tež. Hlavou zeď neprorazíme, kamarádičku drahej. Mám řádnou dovolenou k sakru. Co ode mě chcete? Tvůj nástupce si stěžuje, že špatně plníš úkoly. Milejšo druhu, zemědělství je výrobní jednotka jako každá jiná. To je lež. Zemědělství není fabrika, protože půda není mrtvý materiál. Mrtvou zeminu jsme s ní udělali my. A chovný zvíře není stroj. Musíme si uvědomit, že dojnice je citlivý mechanismus, který přijde společnost na 15 až 20 tisíc korun. Proto musíme tento drahý stroj na mléko a tak dále. Co je psáno, to je dáno. Kráva je stroj. Nebo snad chceš říct, že Rudý právo lže? Ale teď vážně, soudru Nelibo. Jestli to nevíš, tak jsme zastavili meliorační práce. Pozdě. To je zásluha tady soudruha. Přešel z okresní zemědělský správy na kraj. Vodu do studenu stejně nikdo nevrátí. No, žádná škoda, ta naše byla samej dusíčná na fosforečán. Takže jsme vlastně na to vydělali. No, jak vydělali? KNV schválil plán investic na výstavbu centrálního vodovodu pro všechny tři vesnice, které zůstaly bez vody. Budete mít vodu z lesní lokality Buda. No a tu budou moc pít i kojenci, takže vydělali nebo nevydělali? No, vy jste se zbláznili, vy jste zešíleli. Teď kilometr potrubí přijde cirka na milion korun. A co ty školy na spodních vodách? Tak kdo za to může? Nezlobte se, soudruho Nelibo, ale v první řadě vy. Když jste měl nějaké pochybnosti, proč jste se obracel jenom na okres a na kraj? A na televizi. Chtěl z toho vytřískat popularitu. Šilhal po moji židli. Dobrá, mě by ale zajímalo, proč jste se nikdy neobrátil na stranický orgán. Vy nemáte jako bezpartijní důvěru ve stranu. Klidně mi to řekněte, jsme tu sami mezi sebou. Co se stane těm lidem? Jakým lidem? No, meliorační zprávy, projektantovi, geologům. Obávám se, že nic. Teď už jde o promlčení. Neodpověděl jsi inženýrovi na otázku. No nic. Franto, mezi námi. Jestli se nepřestaneš ometat kolem naší nemocnice, tak po dovolení půjdeš do traktoru. Měj rozum, chlape. Kluci, za chvíli se vrátím. Kdyby něco, běžte k tetě. Vraťte se! Prosím vás, tady nemáte co dělat. Stejně prosím. Prosím vás. No a jestli to přečtete, tady to všechno začíná. Kráva je stroj. Tak jestli je kráva stroj, co je potom člověk?
věc. Ve špitálu s ním zacházíte hůř než komunál s porouchaným autákem. Jeho osud necháte na pohunkovi, kterýho já bych nepustil ke kravám. Takže za všechny hříchy světa můžu já. To vy jste mě nutili, abych dusil půdu. Mrskali až k smrti. Trávil zajíce, včely, koroptve. Kam vyšláplete, tam tráva neroste. Domi, uklidněte se, člověče. Já nedovolím, aby se z případu jednoho opilce a jiný důkaz nemáte. Ale to ještě neznamená, že já to tak nechám. Pro mě žádný promlčení neexistuje. To neznamená, že vy nejste lhás a vrah. Co se děje? Zavři. Peťa podepsal to prohlášení. Nebo jaký prohlášení? Několik vět. Hrozí mu vyhazov ze školy. Já kvůli tomu celý noci nespím a ty si jezdíš buch ví kde. No to je fajn. Nezbývá, než to podepsat taky. Ty idiote, nechápeš, co se děje? Před chvílí volali z ONV, že toho tvýho Nelibu zavřeli. Tebe si prověřovali na kádrovce i u ředitele. Dostaneš předvolání jako svědek. Tak řekni něco. Kamilo, dávám ti poslední šanci. Všechno se dá mezi náma ještě napravit, když mě teďka pomůžeš. Ne. Ne, Petře, já na žádný husarský kousky nemám. Začnou teď šíleně vyvádět, uvidíš. Začnou se bránit. Kdo? Oni. Proč neříkáš mi? Podívej. Já tam potřebuji jet s kamerou a s celým štábem. Já tomu člověku potřebuji pomoct. Ty vyvádíš, jako kdyby to byl tvůj bratr. Co pak jsi zešílel, nebo co? Ten člověk mi otevřel oči. Ne. Ode mě nic nečekej. Já nejsem Janošík. Ani sebevrah. Pojedu tam s kamerou, i kdybych ji měl ukrást. To se ti naštěstí nepodaří. Ani omylem. Hoši, natočíme to tady. Zadržený František Neliba při výslechu doznal, že ohrožoval MUDr. Josefa Klána, primáře gynekologického oddělení zde, a že fyzicky napadl Josefa Karáska toho času bez pracovního poměru. Zadržený opakovaně tvrdil, že jeho žena zemřela v nemocnici na základě hrubé nedbalosti způsobené Karáskem a že úmrtní list byl sfalšován. Důkladné přešetření celé záležitosti a vyslechnutí 52 svědků však toto obvinění nepotvrdilo. Zadržený své násilné jednání opakovaně zdůvodňoval tvrzením, že chtěl tímto způsobem přivolat na pomoc zákon. Okresní psychiatr zjistil, citujeme, v jednání zadrženého jsou patrny kompulzivní rysy, sklon k maniakálnímu kverulantství, nesnášenlivosti a agresivitě, což odpovídá diagnoze paranoia kverulantes. Zadržený byl převezen na psychiatrickou léčebnu. Stop, hotovo. Děkuju. Když vám dodám svědky na kazetě, vrátíte se k tomu případu? Samozřejmě. No tak tohle si nemůžete dovolit, zastavte to! Soudruhu, zakažte mu to. Má to povolený. Tady nejde o to někoho se zastávat, tady jde o to zastat se pravdy, paní Nechlákalová. O jaký pravdy? Na téhle pravdě já nic hezkýho nevidím. No, vám se tady líbí jenom hezké pravdy, například, že pravda vítězí? Jo, to se mi líbí. A myslíte, že je to pravda? Ale nic mu neříkej, máč. Podívejte se. Nic nechybí. Nám nic nechybí, my jsme spokojení s tím, co je. Vám nic nechybí, akorát pravda, že jo? A ta vám neschází.
Tak se podívejte, já vám něco řeknu. Zdravotnictví je u nás zadarmo a to je pro mě jediná pravda, která platí, víte? No, a vy si běžte kritizovat někam jinam. U nás nemáme rejpali rádi, my s tím nechceme mít nic společného. Jo, a vy říkte tomu Nelibovi, že u mě je to Nelida. Jež. Sajrajti. Helejte, a kolik televize zaplatí, když řekne pravdu? Za rozhovor je asi 450 korun. Hned vám dají podepsat smlouvu. Tak málo? Vy byste chtěla víc jen za to, že řeknete pravdu, paní Kašparová? A proč ne? Když nějaký takovej může v televizi dostat za jednu blbou písničku až 10 000 korun? Vy snad chcete svoji výpověď zaspívat, paní Kašparová? Za takový peníze byste musela zpívat celý večer a ještě na závěr spolknout mikrofony se Stojánkem, pak bych to zařídil. Víte co? Hmm. Já si na vás budu stěžovat. A proč? Nabízel jste mi úplatu, abych očerňovala naše zdravotnictví. Ale já podle vaší písničky zpívat nebudu. Paní Kašparová. Prosím vás, paní Kašparová, no tak, paní Kašparová. Kluci, zbalte to, musíme toho nechat. Já nechci mít s pravdou nic společného, víte? Pán Bůh ví, že pokavať jsme řekli pravdu, vždycky jsme dostali za uši. Tak já už 30 let nic nevidím, neslyším, mlčím, s Bohem. Nazdar, pane redaktore. Koukněte. Já bych o jedný svědkyni věděl. Přímo koruní. Jenže ona má v hubě roubík. To mají všichni. Jenže ona má v hubě roubík, který jsem tam vrazil já. Co s tím? Teď vidím, že to byla chyba. Pojďte. Ale to bude boží dopuštění. Boží dopuštění teď nechme stranou, ženská nešťastná. Tenkrát jste mluvila pravdu. Esenbákům jste lhala. Zítra půjdete ke zpovědi a bude vám hej. Ale co ten chudák Neliba? Takhle jsem se ptala já vás. Pamatujete? Já vím. Ale prosím vás, pojďte. Tak můžeme, sestřičko? Prosím. Řeknete nám, prosím, co víte o případu Ireny Nelibové. Paní Nelibová zemřela z boží vůle. Kdyby tohle pan Neliba pochopil, vstoupil by mu do duše klid, odpuštění a láska. Pán ho vede ve své nesmírné dobrotě trpkými zkouškami k vyšší pravdě, než je ta naše. Ano, už brzy nastane čas odpuštění a lásky. Pán ho vede ve své nesmírné dobrotě tvrdými zkouškami k vyšší pravdě, než je ta naše. Ano, už brzy nastane čas odpuštění a lásky. Hezký. Vím, že to není pravda. Čas odpuštění možná, ale lásky těžko být. To je až neuvěřitelný, jakou ty máš smůlu. Přišel jsi s tím pozdě, chlapče. Víš dobře, že dřív to nešlo. Dneska už je to pase. Je třeba odhalovat staré struktury a ne kritizovat malé lidi za to, že mlčeli. Proboha, já nechtěl nikoho kritizovat. Co pak nechápeš, že mi šlo o Nelibu? Mně jde o osud toho člověka. Tomu už nikdo nepomůže. A navíc tě tady všichni podezírají, že jsi chtěl vylepšit reputaci za 5 minut 12. Vy mě chcete vyhodit? Promiň, táto, ale zrovna teď na tebe nemám čas. Za půl hodiny musím být na stávkovém výboru. Hlavně, že už se nebojíš. Proto já začínám mít strach. Ty jsi ho nikde neměl, že jo?
představ si, lidi jsou fantastický. Nosí nám peníze, jídlo. Cítí, že děláme revoluci i za ně. Z práce by tě neměli vyhazovat. To se mi nelíbí. Měli by ti dát morální šance. Abys mohl odejít sám. Tak ahoj. A drž se. Pochybuji, že s vámi bude chtít mluvit, to nepočítejte s tím. Necháte nás o samotě? Samozřejmě. Františku. Přišel jsem ti říct, že teď už se nemusíš ničeho bát. Všechno se změnilo. Teď už tě nezavřou, slyšíš? Můžeš se klidně vrátit domů, do Kačína. Tam jsou oni. Do. Smrtonoši. V Kačíně? Všude. Jsou všude. I tady? Venku už taky nejsou, Františku, už otáhli. Chovali se. Kam? Kam? Do domečku? Do lesa? Lidi.